Terezo? Takže si prostě Baruno už táhni, nevím, proč si chcíš, super retardovat. Ty máš celý den, jsi fakt úplně tupá. Mami, můžeš mi říct, co v ní chce? Co jsi říkala, že je to piano, to se chtěla stahovat, ne? Jednou. Jaký piano? Nevím, něco, ne? Pianista, nebo něco takového. No to už mám stáhlý dávno, A je ale. to hezký? Jo, já ti to dám, já to mám v počítači. Je to není ono, jo? Co? Piano. Ne, je to pianista. Počkej, to je to za Komančů, ne? No, za komunistů ne, ale o bombardování No, jak hrál přece. z Varšavy nebo něco. No, něco takového. Koukala jsi, Tomáš, na nějaký hezký film?